Malý Stalag Bike Cup, tak to jsou už tradiční cyklistické závody pro děti do 15 let. Na louce u Mařenky je připravená trať pro horská kola. Jeden okruh měří zhruba 750 metrů, ti nejstarší závodníci jich musí zvládnout 5 v náročném terénu a s nepříjemným převýšením. Asi tady u startu to bylo lehký, ale asi ten kopec byl nejtěžší. Bylo to docela prudký. Nejmenším závodníkům zatím musí stačit asfaltová cesta. Takhle vypadá vložený závod odrážedel. Nejmenší jedou po silnici směrem ke koupališti, trať 80 až 250 metrů. Ty větší už jezdí tady po hřišti, je to rozdělený vlastně. I na tom hřišti jsou dvě různé obtížnosti trati. Poslední stav byl 134 malých závodníků. Věřte, nevěřte, ale i malí závodníci mají trať dokonale přečtenou. V očích můžete číst velkou nervozitu a pořádné odhodlání. Jeden kopeček po sluníčku a pak ještě takový jeden sjezd a výjezd. Popularita cyklistiky a závodů horských kol v posledních letech roste, a tak se dobře dívejte. Možná tady závodí budoucí reprezentanti nebo olympijští vítězové.